parazitů na ekologii, populaci a společenstev, já začnu takovouhle vlastně připomínkou. Parazit, teda ta jeho úloha v ekologii je i taková nespecifická. U podivu paraziti slouží jako důležitý zdroj potravy. Už kvůli tomu, že v některých případech ta velikost parazita uvnitř toho hostitele je větší než ten samotný hostitel. Některý helmínti u ryb například prostě, když se z té ryby vyndají a zvlážejí, tak je to větší kus biomasy než, než ta vlastní ryba a výrazně větší. Takže jako je dost, navíc teda jako druhů parazitů je velké množství a je teda nejspíš víc než, než volně žijících organismů, takže není skutečně divu, že vlastně velká část potravy, prostě je to důležitá součást potravního řetězce. Tady byl odhad 36 až 44% potravních stavů v terestrických ekosystémech představuje predace na parazity údajně. Je to poměrně dost a určitě v některých ekosystémech to bude vlastně ještě víc. Dobře, tak ale o tomhle si povídat nebudeme, to jenom na připomenutí, že jako ta úloha může být i takhle pasivní. My se budeme věnovat těmhle těm šesti bodům, jako regulace hostitelské populace a podobně. Tak, no, začneme regulací hostitelské populace parazitem. Připomínám, tadyhle ten model regulace zhora dolů, znamená turbidostatická regulace velikosti populace. Tady máme populaci nějaký prvoka třeba nebo nějaký kvasinky, promíchává to tady míchačka, tady do toho přitejká nový živný prostok, tady tu pumpa to tam pumpuje, když to přiteče víc, než se tam vejde, tak prostě zbytek odteče tady tudy i s těma kvasinkama teda. No a tady je čidlo turbidity, denzity, měří to tady, jak je ten prostor hustý, přesně řečeno, jak rozptiluje světlo, když jsou v něm nějaké částice, když třeba ty kvasinky. A když to hodně zhoustne, prostě rychlost otáčení tady toho je přímo úměrná té denzitě, kterou se tady to čidlo naměří. No, takže když ty kvasinky rostou rychleji, než by měly, tak se tady to začne otáčet rychleji, což udělá jednak to, že tam přiteče dost živného média, takže kvasinky netrpějí hlady. A zároveň teda větší rychlostí jsou tady odplavovaný pryč. Takže vlastně je to regulace zvýšeným všelou rychlostí odumírání. Větší nárůst populace vede k většímu odumírání, v tomhle případě jsou vyplavovaný ven a tady z toho vyrábíme droždí. V přírodě takováhle turbidostatická regulace existuje pochopitelně taky. Jo, ještě teda připomenu, že kdybychom vypojili tadyhle to čidlo, tak to bude fungovat taky, ale bude to fungovat v režimu chemostat. Jo, že prostě konstantní rychlostí se bude přitejkat živný médium a když naroste populace hodně, bude to tady hustý, tak vyžerou ty živiny, tím pádem se budou rozmnožovat pomalejc, populace zase klesne. No, takže tady to může fungovat jak v systému chemostat, tak v systému turbidostat. No a to též platí v přírodě, jako víte, že může být populace regulovaná
nějaký konstantní množství zdroje, který mají k dispozici, nebo limitovaný množství zdroje, který mají k dispozici. A druhá možnost, prostě když narostou, tak je něco predátor sežere nebo parazit je zabije. Takže chemostatická regulace je, tím jsou regulovaný ty paraziti. Prostě když si vymlátí kořist vyhostitele, tak budou strádat a budou se rozmnožovat pomalejc. Když naproti tomu ty hostitele můžou být a velmi často jsou regulovaný právě nějakým parazitem. Když se přemnoží ten hostitel, tak se snadněji přenáší parazit jednoho hostitele na druhýho a tím pádem parazit je zdecimuje, tím pádem má parazit zase málo hostitelů kolem sebe, vymře a v takovýchhle cyklech, které můžou být za určitých situacích průmení, takže to vede k tomu, že se to tam jenom tak mírně vlní kolem nějaký rovnovážní hodnoty, tak takhle funguje ta populace potom dlouhodobě. To, že existuje tahle ta turbidostatická regulace prostřednictvím parazitů, je strašně důležité, protože to udržuje biodiverzitu. Těch různých typů zdrojů v té přírodě za tolik není, ale parazita může mít každý druh svého vlastního a může být prostě udržovaný na nějaký konstantní hladině právě působením toho svého specifického parazita. Dobrý je, že to nesnižuje nějak výrazně viabilitu ty populace. Kdyby populace byla dlouhodobě regulovaná opravdu nedostatkem živin, tak by všichni strádali a všichni by byli přichcípaný a tak. Ale když je to tak, že prostě jako parazit tu a tam nějaký zabije, vyřadí vlastně z té populace, tak ty ostatní můžou vesele fungovat s nějakým optimálním zdravotním stavu. Systémy se zpožděním nebo s nelinárnou ovšem můžou vznikat cykly nebo dokonce chaos, což jako je takový cyklický nebo acyklický chování, kde my nemůžeme vlastně jako pomoc předpovědět, kdy tam vznikne nějaký cykl, kdy tam vznikne nějaký pík, že populace rychle naroste, zase rychle klesne, zase někdy jindy. V takhle dostatečně složitých systémech může docházet i tadyhle tomu. Ty cykly jsou poměrně častý. V přírodě můžeme vidět, jak cyklicky se tam mění velikost populace. Některý druhů naroste a potom třeba může být periodicita 3 roky nebo taky periodicita 20 let. Poznat z charakteru těch píků se dá poznat vlastně, jestli se jedná o toho dravce nebo o tu kořist. Ten dravec má ostřejší vrcholy na těch, je prostě jde to rychleji zvolu, paraziti taky jako mají jako ty vrcholy ostřejší. Poté, co dosáhnou vrcholu, tak najednou prostě skolabuje celá ta populace velmi rychle dolů. Než to u těch hostitelů už to k tomu vrcholu spěje jako tím zpomalující se rychlostí. Než to u toho parazita prostě to je spíš jako, je tam něco jako exponenciál. Někdy je to docela zajímavý, protože rumíci, že jo, což to je napůl motýl, napůl motýl, já jsem to zapomněl. Ale dřív teda se nějak spíš předpokládalo, že je to hlodavec. A tam jsme řekli, že to není žádný dravec, ale podle charakteru těch píků vlastně se to chová, jako by ty lumíci byly dravci v tom cyklu. Takže nejspíš je to prostě je to predátor, ale asi preduje nějaký
zřejmě nějakou rostlinu nebo něco, prostě vyžírá semena nebo kterýho čerta. A tímhle tím, takže funguje spíš v režimu, takže funguje teda v režimu chemostat, nikoliv kluby dostat. Jako třeba jako tady naši hraboši slavní, tak tam zase to, co to vymlátí, není, že by měli hlad, ale prostě ty nemoce se tam mezi nimi šíří mnohem rychleji. A samozřejmě taky dravci v tom taky hrajou roli, ale ty paraziti budou podstatně důležitější. Tady je příklad biolokura skotského a tadyhle tý hlístice Trichostelbulus tenuis. Ten bělokůr, na to jsou záznamy, protože lovci prostě uvádějí, kolik to, kterého zastřelili. A je vidět, jak jsou tam krásný cykly. Jako v Anglii to, myslím, bylo, to bude určitě ještě ten bělokůr. No, ale nevědělo se, proč tam teda ty cykly vznikají. No, pokusem se podařilo zjistit, že to opravdu kvůli tadyhle těm místici. Když se vyléčili na té lokalitě ty bělokuři, tak přestali fungovat v tom režimu turbidostat a začali fungovat v nějakým jiným režimu. Bylo jich tam víc, dosáhli nějakého jiného plata, ale už tam nebyly ty cykly. Ty hlodavci tam jako je to zřejmě složitější, ale určitě tam hrajou roli teda nějaký patogeny. Nicméně jako zřejmě to není vázané jenom na tu jednu lokální populaci, protože úplně jinak se to začalo chovat. Ty cykly zase vymizely, když se oplotily ty pozemky. No, takže když tam nemohli přicházet jako zvenku hlodavci a teda ty, nevím, na jakým konkrétním hlodavci to bylo děláno. Ale a nemohli teda ani odcházet, takže těžko říct, jak tam ten cyklus funguje. Tam to zase tak elegantně postudovaný není jako v případě těch biloků. No, ono obecně platí, že takovéhle zákonitosti se mnohem líp ku podivu sledujou na velkých populacích než na malých. Když se opravdu oplotí 10x10 nebo 20x20 nějaký pozemek, tak to tam nevypozoruje. Ale když se to udělá v nějakém velikánském měřítku, jako desítky kilometrů, tak najednou je to mnohem jako průhlednější to, co se tam děje. Prostě v tom malém pozemku hraje roli spousta náhody a prostě náhodných dějů, kdežto když se to veme na velikánském území, tak to funguje nějak lepší. Tak, parazity se dají využívat v biologickém boji, protože jsou opravdu jako mnohem jako všestrannější zbraní než prostě nějaký pesticidy a takovéhle záležitosti. Jako člověk se zbavil všech predátorů a kompetitorů, ale z parazitu pouze černých meštěvic. Normálně není zatím vlastně dobojovaná. Takže když použijem takhle všestranou zbraní, tak je to s výhodou. Například teda proti těm nějakým parazitoidům, třeba co se používají ve skladnících už docela běžně, tak nevzniká rezistence. Když to tam začneme sypat nějakýma chemickýma prostředkama, tak za chvíli prostě se tam vzniknou rezistentní druhy.
ale rezistentní. Ono je to, že se naučí třeba prostě se schovávat pod listama nebo nějakým způsobem změní chování. Nejčastěji ta rezistence vlastně je spíš taková jako etologická. No a to na ty prvny, na ty parazity nebo parazitoidy prostě nefunguje, protože prostě když nenajdou na listě, tak se kouknou pod list. A takže vlastně všechny způsoby útoku. No a navíc teda je tam ta možnost po evoluce, v okamžiku, kdy vznikne nějaká rezistence na straně těch parazitů, tak velmi rychle vznikne jako nějaký protitah toho parazitoidu. No, jako to v té lokální populaci samozřejmě, kdy se tam sypali čerství parazitoidy, který se člověk koupil vždycky jako příslušný firmě, to tak už fungovat nemohlo, no, ale no, se tam i ty parazitoidy tím párkrát otočejí, takže je tam koevoluce. No a velká výhoda proti predátorům, parazitovaný jedinec zůstává v populaci a konkuruje těm neparazitovaným. Zatímco když tam hodíme predátora, tak sice kouny vyžere, ale ty ostatní, na který měli štěstí, tak mají zase mnohem víc zdrojů, takže o to rychle se množí. Takže zrovna ty paraziti, jakožto nejčastěji teda parazitoidy, jakožto biologická zvrání, jsou velice výhodné. Tak, parazitem zprostředkované interakce mezi hostitelskými druhy. To, že jeden druh, že každý druh může být vlastně regulovaný samostatně, tak a dokonce je dva druhy, které žijou ve stejném prostředí, tak jeden z nich může být regulovaný systémem chemostat a druhý turbidostat, tak umožní, že když využívají úplně stejnou niku, úplně stejné zdroje, tak můžou zůstat vedle sebe. No, tak když máme tady dva druhy, fialový je teda zdroj potravy, tak na to nemusíte koukat, ale máme tady žlutý druh a modrý druh. No, a když tam, když tam přidáme větší koncentraci zdrojů, tak ten druh, který fungoval v režimu, který má větší ekonomičnost rozmnožování, ale menší rychlost rozmnožování, tak je na tom blbě, že tak má hodně strojů, tak mu nepomůže to, že má lepší ekonomičnost. A když tam dáme málo toho zdroje, tak tuhle výhodu využije. Jo, takže tam jednom to, který druh zvítězí, který prostě v té konkurenci jako vítězí modrá klasinka nebo žlutá klasinka, tak to záleží na tom, jestli prostě ty druhy fungují v režimu turbidostat nebo v režimu chemostat. No, ale my to můžeme udělat tak, existuje tam rozmezí koncentrace toho zdroje, při kterým ten jeden druh funguje v režimu chemostat a druhý druh v režimu turbidostat. Jsou vlastně tři mody, jak to může být. No a potom ty druhy můžou dlouhodobě prostě trvale koexistovat spolu. A vůbec ten neplatí ten princip toho kompetitivního vyloučení. No, že prostě nemůžou být dva druhy na stejné lokalitě, když využívají přesně stejný zdroj. Není to pravda? Můžou. No a ten turbidostat, ten může být zajištěný právě nějakým parazitem, nejčastěji, která bývá
nějaký interes. Jo, tak si no. Parazitická arbitráž, to je zase zajímavý jev. Velmi často je to tak, že když máme dva druhy vedle sebe, jenom ty dva druhy, třeba tady ty dva druhy motýlků, tak můžou dlouhodobě prostě spolu koexistovat, ale když se tam přidá, když je tam přítomný tady ten tohle lumka, tak jeden z nich vymře. A velmi často je to i naopak, že prostě když máme dva druhy, tak jeden z nich vymře. A když tam přidáme toho parazitoida třeba, tak můžou vedle sebe existovat. Protože ten jeden se dostane do režimu turbidosta a ten druhý zůstane v režimu chemostat a můžou vedle sebe zůstat. No, tady jsou teda ty hráči, tady ty dva motýlci, o kterých se jednalo, že nějaký mouční ty nuly. Tamhle je ten vodík. No, zrovna tak, aby jsme nechodili daleko od tí mouky, tak tadyhle ten potenček Tribolium confusum, tak když je tam, když je dohromady s tím Tribolium castanemum, tenhle je takový ten černý, tohle je takový ten rezalej. Jsou to takový ty malinký černý kolouci, do kterých když kousnete, tak máte pocit, že jste kousli do pusu dechtu. Jste strašně odporný. Mnohem lepší jsou ty orizalafily. Oni jsou menší, takže to tak nekřupne a vůbec to nesvrdí. Ty jsou v pohodě. A zase tyhle se dají vyndat, protože vidíte a tam ty nemá. No, tak jo. Když je tam tadyhle ten prvok parazitický, tak vyhraje ten Tribolium confusum, když tam není, tak vyhraje castanemum. Takže to je ta jako arbitráž, že rozhodne o tom, kdo vlastně vyhraje ten třetí, ten parazit. Tadyhle jsou teda nějaký data k tomu, ale to nemá cenu a tady jsem, že to kouknout na Tribolium confusum, ale on teda v reální velikosti vypadá dost jinak. No, když máme lokalitu, kde teda je Bělochůr, tak on tam dlouhodobě může zůstat. A když tam přidáme zajíce, ačkoliv zajíc prostě nežere to samé, co bělokůr a neloví bělokůry, tak ten bělokůr vyhře, protože jako se tam namnožejí knížkata a přenesou virus nějaký na toho bělokůra a ten vyhře. Takže ty vztahy v přírodě můžou být takhle strašně složitý a to, když vidíme, že se v té přírodě něco divného takhle děje a my tomu nerozumíme, tak velmi často jsou zatím vlastně nějaký paraziti, kteří zrovna ten rok vymřeli anebo naopak se tam objevili. A může to úplně změnit charakter těch ekologických vztahů na té lokalitě. Tady ten se ošklivý. Jsem tam měl dát nějaký hezčí obrázky, který jsem se asi dovedl stáhnout. Takový obrázky nemám. Bílo, který se mi nepodařilo to tím nafotit. To, že jsou v přírodě paraziti, tak člověk by řekl, to je ošklivý. No, ale ono je to docela důležitý, protože jako to sníží tu mezidruhovou konkurenci. Takže ty druhy, že tam nevznikne, se nerozšíří jeden strašně úspěšný druh, který by vyžral všechny zdroje těm ostatním, protože ty úspěšní jsou
přednostně prostě terčem pro parazity. Když něco vytváří velký, hustý populace, tak ty paraziti samozřejmě jako se na tady hlensto soustředějí a mají tam mnohem lepší podmínky. Takže paraziti je něco jako prostě na západě, na divokém západě, jak se říkalo, koltum rovnátka. Nevím, jaký překlad se používal. Tady to určitě ne jako ty rovnátka na zuby, takže ostatně nebyly, si myslím. Ale jako vyrovnávalo to šance těch silných a slabých. Jo, že prostě i ten slabý pistolník se jako mohl, když dokázal dostatečně rychle tasit, tak měl podobný šanci. A tohle to vlastně dělají paraziti v té přírodě taky, automaticky. Tím, že prostě jdou po těch úspěšnějších, nebo jsou jejich fungování je mnohem efektivnější v těch hustých populacích a velkých populacích, než těch malých a řídkých. Tak to umožní, aby druhy, které se lišejí docela podstatně třeba fekunditou, tak aby mohli dlouhodobě koexistovat. Jak je možný, že vedle sebe jsou hadi, který prostě mají za sezónu, já nevím, 30 vajíček a jsou hadi, který mají dvě vajíčka. Se množí jedno za dvě sezóny a podobně. Žijou na podobném místě a živí se něčím podobným. Je to dosti nepochopitelné, no jenom když zapomeneme, že tam fungují ještě tyhle ty rovnátka. Ten parazit opravdu to stlačí, že nakonec ty hustoty populací všech těchto těch, jak těch úspěšných druhů, tak těch neúspěšných druhů, tak budou zhruba stejně silný, stejně velký. Jo, ten úspěšnější bude o trochu lepší. Ale to, že má prostě 10x větší fekunditu, udělá, že má o desetinu třeba hustší populace. Právě díky tomu, že se postaví se o to ty paraziti. Velmi často ty paraziti vytvářejí úplně nový biotop. Tady třeba sakulína, takový ten kořenohlavec, je to prostě v podstatě korýš, takže mrak. Co parazituje v krabech a vypadá jako podhoubí Václavky v podstatě. Takže prostě takový splet vláken v těle toho krapa, akorát tu a tam vystrčí, jako vyhřezne, taková ta, co to jmenuje, cisterna, víte to někdo? Nebo zapomněl. Prostě takový útvar na zadečku ze spoda a produkuje odtamtad jako svý larvičky. No, tak ta sakulina to s tím krabem udělá víc, s tím, že prostě ta potřebuje, aby tam zůstal tady ten útvar na zadečku, tak musí zařídit, aby se ten krab nemoc slíkat. Takže jedna to teda hormonálně vykastruje, protože co by měl co investovat do nějakého svých potomků, má přece produkovat larvičky, sakulíny. Ale jednak zařídí, aby se nemohl slíkat. Takže zůstává malý, menší, neroste. A tím, že si nesundává kumíř, tak na tom je spousta těchto všelijakých epibiotů. No, tadyhle zrovna je to nějaká lokalita, kde teda jsou i šutry, ale tohle to docela často žije v místech, kde teda třeba šutry nejsou, kde jsou jenom jako nějaké takové ty rostliny, ty porosty, se v tom špatně plave. No. A tam tyhle ty svilmašci, tak nemají na co si sednout. Tak by tam nebyly sakulíny, které jim takhle nabídnou tyhle ty kraby, které se nemůžou slíkat, tak by tam vlastně nemohli vůbec žít.
ještě hezčí příklad je tahletá motolice Curtuteria australis. Ta parazituje v mlžích a potřebuje se dostat z těch mlžů do ptáků, jo, který prostě ustřičníci a podobně. No a zařídí to, ty mlži by se normálně přes den zahrabaly někam do písku, ale ta motolice zařídí, že mají vlastně ochrnutou tu nohu. Takže se nemůžou zahrabat, zůstávají na povrchu a střičníci přednostně teda samozřejmě sežerou to, co vidějí, jako, co můžou snadno jako sezonnout. No. No a to je docela důležitý, protože zase na nějakých písčinách, kde teda nejsou to žádný šutry, tak tam ty epibioti všelijak vůbec nemohly být, takže jsou čistí na tom území jenom kvůli tomu, že tam je tahleta motolice, která takhle manipuluje s těma lžema. No, tohle, ono to s tím souvisí, změna biodemografických parametrů, tím se myslí opravdu, kdy se bude rozmnožovat, kolik bude investovat, jestli bude investovat do oprav nebo do růstu, nebo do růstu nebo do rozmnožování a tohle, to všechno vlastně ovlivní ty paraziti. S velkou pravděpodobností, jak se teď ukazuje, našich studiích, se to netýká jenom mlžů a podobně, ale i u lidí máme krásný data, které ukazují, že lidi, kteří jsou nemocnější, dokážou si v podvědomí spočítat, že budou nemocnější, tak se začnou rozmnožovat dřív. A platí to pro muže i pro ženy. A má to v současné době velmi paradoxní jako výsledek, že kdo je nemocnější, bude mít víc dětí. Jo, protože dřív to bylo, že teda je to naladění na to, že až bude starší, tak bude ještě víc nemocný a nebude moc mít děti vůbec. Což dneska už není pravda, protože tady máme jako moderní medicínu. Takže mají děti i poté. Takže celkově mají víc dětí než ty zdraví. Což jako vypadá srandovní, ale do budoucna to může být i nesrandovní jako dopady jako na kvalitu našeho genofondu. No, ale prostě tady ta plastická reakce těch hostitelů na přítomnost parazita zase může umožnit koexistenci druhů. Takže to, že máme, že je tady taková hezká biodiverzita, tak to může zakončit třeba z podstatné části paraziti. Tak, paraziti mají významnou úlohu v biogeografii. Prostě určují areály, vymezují areály rozšíření druhů. My o tom víme zatím málo, známe jenom takové ty nápadné věci, jakože v Africe jako úplně ta epidemie největšího moru zlikvidovala nějakou populace kopytníků na obrovském území. To, že tam, kde se vyskytuje ta trypanozom, tak se tam nedají vůbec chovat takový ty užitkový plemena kráv, musí se tam chovat to jedno nebo jaký prostě plemeno, který malinký a moc užitkový není. Víme, že v Evropě ve střední jsme měli spoustu krys všude, až jako strašně celý středověk. No a najednou vlastně zmizely, byly vytlačený potkanem. Zas to není tak, že by potkan prostě probíhal někde po střešních trámech a přetlačoval se tam s tou krysou, ale zcela jistě měli nějakého společného patogena,
proti kterým ten potkan byl rezistentní, zatímco ta krysanty byla citlivá. Takže je to to, proč jsou, proč ty areály oštěvení jsou tak distinktní a jsou relativně malé, tak to může být daný i právě přítomností nebo fungování nějakého parazita. Jelonovití v Americe, to je taky zajímavý příběh teď, který probíhá. Tady ten jelenec jelonosasí, tak má parazita z toho, který mu v podstatě moc nevadí. Nic skoro nedělá. Jenže problém je, že se může přenést jednak na dobytek, na ovce a na krávy a tam dělá paralýzu jako ty infikovaný dobytčata opravdu tahají za sebou blíčky a musí být utracený. A jednak se přenese i na toho jelena evropského a na další typy jelenovity. Takže udělaci myslivci jsou z toho prostě a těm škodí teda. Zase tam dělá ty paralýzy. No. Problém je, že teď ty myslivci mají dilemu. Oni by samozřejmě mohli, by si rádi zastříleli a toho jelence, co tam přišel, tak by vystříleli. Jenže problém je, že ty larvy tady z toho helminta zůstanou v půdě třeba 20 let. Takže by si nezastříleli vůbec. Takže si musí šetřit svého jelence, musí prostě zatnout zuby, aby mohli aspoň teda si střílet ty jelence, které by ho vystříleli, protože mají nic takového. Takhle to vypadá, ta ochranutá akce. A takhle vypadá už divej helmint. No, tohle to nevím, jestli platí. Prostě je to vysvětlení, fungování vysvětlení, jedno z možných vysvětlení toho, proč teda ty areály rozšíření všech druhů jsou vlastně malý. Člověk by si řekl, že ten druh by měl být evolučně plastický, že by se měl přizpůsobit lokálním podmínkám prostě všude a že ty areály by se měly prostě šířit. Jestliže existuje přirozený výběr, takže se ta populace měla přizpůsobit. No a ono, když se podíváte, jak vypadají areály rozšíření různých druhů, tak zjistíte, že až s výjimkou nějakého vlka nebo lišky, myslím, taky, tak ty areály jsou vlastně strašně malinký. A jedna z možností, která by to vysvětlovala, je, že teda je to daný těma parazitama. Je to jenom to místo, kde teda zrovna jako se nepotká s těma smrtelnýma parazitama, no, nevím. Já si spíš myslím, že je to tím, že teda druhy evolučně plastický nejsou a že se můžou přizpůsobovat opravdu těm podmínkám jenom v okamžiku speciace, těsně po speciace, jak jsme si říkali. Takže elastický druh musí mít nutně nějaký omezený areál rozšířený. Tohle už jsem říkal, srovnatelná velikost populací v různě uživných lokalitách. Prostě, když si vememe jako velikost populace nějaký průměrných druhů někde na severu Evropy, kde teda by si řekl, že to moc uživný není, a v tropech, tak vlastně zjistíme, že mnohem hustší populace jsou na severu Evropy. Že v těch tropech se to vyřádí v počtu druhů. Jo, ale ty druhy jsou vytvářejí relativně řídký populace, jsou samozřejmě výjimky. Ale většinou je to takhle. No,
Takže to zase o to se postarají ty paraziti. Tím, že pravděpodobnost nákazy roste s druhou mocninou hustoty populace, tak je jasný, že prostě budou regulovat velmi účinně populaci, že to všechno srovnají jako na jednu startovní úroveň a že je jedno, jaká je růstová rychlost za ideálních podmínek. Prostě ideální podmínky nejsou, vždycky tam ty paraziti jsou. No, tohle už jsem říkal, teda srovnatelná velikost populací různých druhů. A pravděpodobnost, že nějaký druh vyhře, vlastně nezávisí na viabilitě jeho příslušníků. To, jak teda si vede, jaký má průměrný fitness, který jsme chtěli použít, tenhle je úplně správný výraz. Prostě to nehraje roli, protože prostě ty úspěšní jsou snadným terčem pro ty parazity. No a v těch tropech teda narůstá diverzita nikoliv patogenezy těch druhů. To, proč je v tropech takový kvanta druhů, vysvětluje tady ta Janssen-Pommelova hypotéza. Prostě je to udělané tak, že je tam v půdě takový kvanta parazitických hub vlastně, že ten nový semenáček nemůže vyrůst poblíž toho mateřského stromu. No, takže vyroste někde dál, daleko v tom pralese, nemůže udělat, musí vyrůst tam, kde v posledních 50 letech nerost stejný druh. No a s tím, když je tam hodně druhů stromů, kterých je tam opravdu ne řádově, ale podstatně víckrát víc než v mými pásu, tak se tak je na tom navázán obdobně větší zvýšený počet herbivorů a na ně jsou navázaný samozřejmě ty masožravci a paraziti a tak dále. Jo, tadyhle je příklad té parazitické houby, která jejíž příbuzní, teda to tam všechno zařídili v těch tropech, tu obrovskou biodiverzitu a u nás, když nemají takovou důležitou práci, tak nám tady ničej. Úloha parazitů při speciaci. No, tady na tu volbachy už jsem dneska zmiňoval. Ona dokáže totiž dělat ještě další věci, vlastně inkompatibilitu. Když nakazí nějakou linii nějakého produkta třeba, tak zařídí, že může být, že se může rozmnožovat zase jenom s nakaženým a nikdo je z nenakaženým. Nefunguje to. A ta bariéra je většinou jednostranná. No a když se tam objeví dvě linie té volbachie, tak najednou se oddělejí dvě populace, které se mezi sebou vůbec nemůžou rozmnožovat. Rozmnožují se akorát uvnitř těch subpopulací. No a když tam budou tři, tak najednou těch subpopulací bude ještě víc. A může to udržet způsoby, že teda ten druh odspeciuje. No, někdy můžeme z těch třech druhů udělat zase zpátky jeden, když vyléčíme tu nákazu tou volbachy tou bakterií. Takže tam přidáme antibiotika a najednou vlastně zase se můžou mezi sebou bez problémů rozmnožovat. Ta volbachy je mnohem častější u parazitoidů, než u hmyzu, který funguje jiným způsobem, má jinou ekologickou strategii. Může to být právě tím, že přitom, když nakladou valůci vajíčka do té jedné housenky, tak si tam můžou vyměnit
karty, o bachy, a prostě jde to s nás tam funguje ta nákaza, a to i mezidruhová nákaza. Protože ta volba je zase tak specifická není. No a možná je to důvod, proč teda parazitoidů je tolik druhů. Protože v mírných pásmu ty planokřídlí parazitoidy, to je obrovský množství druhů. Tady jsou teda další hostitelé, tady jsou teda ty slinky s vymulem. A tady je teda na Somě. A drozofila taky bývá parazitovaná tou volvachní. No a tohle jsem taky, myslím, že při nějaké příležitosti zmiňoval, imunita a selekce proti hybridům. Tím, že každý druh zřejmě má právě svůj vlastní peptidický slovník, který si udržuje, aby byl co nejhorší a odlišný od ostatních druhů, aby rozpoznal přítomnost nějakých cizích peptidů, který by nejspíš mohl pocházet od nějakého jiného, od nějakého parazita, třeba od nějakého viru, který syntetizuje svý proteiny, tak tím vlastně si hlídají taky, aby se nemohli mezi sebou křížit. Teda samozřejmě si to nehlídají nějak úmyslně, ale tím zajistí, že když se skříží i s příbuzným druhem, dvě myši mezi sebou, když se skřížejí, tak ty kříženci budou mít bohatší peptidický slovník. Prostě sečtou se ty dva peptidické slovníky těch dvou druhů. A v důsledku toho musí vymlátit v týmu mnohem větší procento té buněk. Protože všechny té buňky projdou týmem, a když tam rozpozná jakýkoliv peptid, tak spáchají sebevraždu. A v důsledku toho mají chudej té receptorový repertoár, mají málo druhů té receptorů a rozpoznají jiný parazitů. Takže jsou mnohem náchylnější na parazitaci, mají hybridní mezi druhový hybridní, které vždycky mají víc parazitů než ty linie čistí. To, byste se zeptali Munzlingera, tak vám řekne, že to tak není, ale že zrovna v té jeho jedné studii to vyšlo jinak, tak prostě se vole stává. Naprostá většina studií ukazuje tohle. Tak, paraziti hrají obrovskou úlohu při zániku druhů. Je to v současnosti druhá nejčastější příčina extinkce. Jo, že se rozšíří nějaký parazit a vybije určitý druh třeba na nějakém území nebo a když je to jediné místo, kde už se vyskytuje, tak prostě způsobí extinkci toho druhu. Ta nejčastější je pochopitelně zánik biotopu města člověkem způsobem. Naprostá většina extinkcí, která na planetě Zemi kdy proběhla, tak proběhla v období mezi hromadnýma extinkcema. Není to v období, kdy sem dopadne nějaký asteroid nebo vybuchne obrovská sopka. Samozřejmě to vyhne najednou v jeden časový okamžik strašný množství druhů, ale ty období jsou krátké. A většinu času ty druhy prostě žijou, existují mimo ty období, které z toho. No a i v těchto dlouhých období dochází k extincím a my nevíme kloudně, jaká je jejich příčina. Není to moc jako rozpoznatelný. A podle té virové teorie jsou za to zodpovědní viry, protože virů je kolem nás obrovské množství. My prostě známe pár nějakých našich viros, ale v té přírodě je virů obrovské množství. No, tady hned v mořské vodě v jednom milimetru čtverečním,
milion až miliarda virových partikulí, což je prostě obrovský číslo, si uvědomíte, že tam na něčem musí být, no nejspíš na nějakých řasách nebo na něčem takovým. Takže a podobná situace je i v jiných biotopech, jenom se to tam podstatně hůř sleduje. Takže viry jsou zřejmě nejčastější příčinou vyhynutí druhů, že každý druh včetně nás čeká na tu svoji pandemii, která ho dřív nebo později jako zlikviduje. No a díky tomu taky v přírodě nevidíme makroevoluci nějaký trend, že by se druhy vylepšovaly, protože to, co rozhoduje o tom, který druh přežije a oštěpí třeba nějaký další druh, tak to rozhoduje náhoda. To jestli teda na něj padne, jestli bude mít tu smůlu, nebo kdy bude mít tu smůlu a potká nějakou tu pandemii, s kterou se nevyrovná. Jsou Žukovci. No, tohle taky zajímavé, že prostě ty druhy s největším areálem rozšíření jsou vlastně nejzajímavější či vyhnutí. Takže v přírodě, když se dělají srovnávací studie, teda paleontologii, tak se ukazuje, že velikost areálu rozšíření druhů vůbec nesouvisí s extinkcí, s pravděpodobností jeho extinkce. Protože jsou tam zřejmě ty dva procesy. Jedna, která je odolnější, když prostě dojde k nějaký masový, nějaký katastrofě, protože jako na velkém území asi ta katastrofa bude s menší pravděpodobností, že by zasáhla celý to území, než je to území malý. Ale zároveň jsou jako mnohem vnímavější proti vyhnutí ze strany nějaký pandemie, protože těch příležitostí, kde všude může se vyšlechtit příslušný druh vira, který zlikviduje ten druh, tak toho je mnohem víc. A poslední, díky parazitaci někdy může dojít i ke vzrůstu biologické zdatnosti jedince. No, nejčastěji je to tak, že vlastně třeba nějaký benignější kmen parazita vakcinuje, ochrání, imunizuje toho hostitele proti nějakému malitnějšímu druhu. Takže houby méně virulentního kmene chrání hostinu před nákazem kmenem virulentním. No, jako tady tahle ta můra, když se nakazí tímhle bacilem, tak sice má menší fertilitu, ale je rezistentní vůči parazitoidu, protézia utelí. Jo, tady máme zase všechny ty hráče, oba ty hráče, a přidal jsem tam i to okousaný zrn. A tadyhle je teda ta housenka, tady se z ní přivýhly, vylezly z ní ty larvičky, které jdou z toho. No a zajímavé je, že teda třeba ty paraziti velmi často v sobě koncentrují třeba některé těžké kovy. Takže vlastně chrání toho svého hostitele, že ho zbavějí těch potenciálních jedů. Takže abych se vrátil na začátek, nejeste parazity, no, obsahují v sobě spoustu těžkých kovů. No, ono to vypadá jako legrace, ale jako sůčí střívka, obrovská pochoutka. Tak, no, já jsem to teda neměl ještě, ale jako Francouzi se potom můžou plout, když jim budou žáby, tak je těžký sůčí střívka. A ty sůčí střívka ve skutečnosti jsou teda ta sednice. Jo, že je nabitý teda ta sednice, no a ty jsou tady nějak ohromně, jako strašně dobrý. No. No a tak bych, třeba bych to nejet, to bylo určitě samý těžký kouk.
No a některý paraziti vlastně syntetizují vitamíny, nějaké esenciální živiny, které se tomu hostiteli můžou zatraceně hodit. Takže jako za normálních situacích je to parazit, vlastně tady venc, ta trypanozoma, to spermofily. Ale v okamžiku, kdy teda ta populace má málo vitamínů B6, tak je to symbiont, mutualista, který vlastně je zachrání, který umožní přežívat. No a tohle už je poslední, tady takže tady je zase v určitých podmínkách, už zase nevím v jakých podmínkách, tak mají větší přírůstky krysy napadené tímhletím patogenem Trichinella spiralis, což je teda opravdu jako hodně nepříjemný. No, ale u podivu určitý situace zřejmě zase, když potřebují nějaký růstový faktor, tak je lepší být nakažený i tímhle touhle podporou. No, samozřejmě i plazmidy bakterií, to jsou taky paraziti za normální situace, molekulární paraziti, ale to je otázka, protože vyrábějí i teda ten virus, který se dostanou z jedné bakterie do druhé. No ale v okamžiku, kdy teda je tam v prostředí antibiotiků, tak ty, které jsou nakažený, bakterie, které jsou nakažený tadyhle tím R plazmidem, tak jsou rezistentní proti tomu antibiotiku. No a tohle je taky hezký příběh. Dva druhy těch amerických vlhovců, to jsme tadyhle ptáci a někdy jsou ještě mnohem barevnější. Jo, tady ten je ještě krásnější. Tak tyhle ty jsou, myslím, normální, jako starají se o svý vajíčka a tenhle ten klade, funguje jako kukačka. Takže klade vajíčka do hnízda toho, těch jiných druhů vlhovců. No a ku podivu ty vlhovce, tyhle ty snadno rozpoznají, ale nechají si ho tam. On nezabíjí ty, neníčí ty ostatní vajíčka, ani nevyhazuje teda ty mláďata, jako to dělá naše kukačka. Ale chrání vlastně potom ty mláďata proti střečkům. Takže on dokáže, to mládě toho vlhovce, dokáže jako zahnat nebo snad i sežrat toho střečka. A střečci jsou u tady toho druhu vlastně největším zdrojem mortality mláďat. Takže pro ně je ohromně výhodný, když ho tam mají. A když teda bude chránit. No a co je pikantní, když se nějakému druhuhle vlhovci podaří udělat hnízdo poblíž hnízda vos, tak tady se to vajíčko vyhodí. Protože ty vosy ho chrání proti střečkům ještě lepší, nebo prostě taky ho chrání. Prostě ty střečci tam nejdou, když jsou tam ty vosy, které by ho ulovily. Takže někdy ty vztahy jsou takhle docela komplikované. Tak, shrnutí. Jeden ze dvou způsobů regulace velikosti populace je často zprostředkován parazity. Statická regulace. Přítomnost parazita může velmi významně ovlivnit interakci mezi hostitelskými druhy, jakýmkoliv způsobem, že umožní koexistenci nebo naopak mechanismem ty parazitální arbitráže zlikviduje jeden ten druh, který by třeba jinak vyhrál. Paraziti hrají důležitou roli při vymezování areálu rozšíření druhů i v trendech globální biodiverzity, prostě to, proč je tropech takový kvanta druhů, tak s velkou pravděpodobností je to kvůli parazitům. Paraziti se mohou stát motorem speciace a asi se to netýká se to jenom tý zmiňovaný volbak, mnohokrát zmiňovaný volbak je. A paraziti mohou hrát významnou roli při extinkcích a v některých situacích může parazit ovlivňovat se hostitele pozitivně, takže se vlastně změní virtualist.
je všechno dneska.